Takže ty jsi to věděl? Jo. Dostal jsem echo z úřadu, že někdo chtěl opis rodného listu. Jaj. No, tak jsme našel ty kluku. Jaj, tak toto asi mě je úplně nutné. No dobře, tak jako fotr stojím za hovno. Usaď se. Ale jsem bohatý. Já myslím, že chodíš na úrad práce. Jo? Podívej se. Vyhrál jsem jackpot. Ve sportce. Bambuje. Na zdraví. A to asi nie je toto. No a co ty? No já idem z Prahy do Bratislavy a potom do Trebišova. A vravil jsem si, že přijdem za tebou. Tak se dneska ožerem, pojď. No dobré, ale keď se opijem, neznamená, že vám budem hovoriť. Nemůžeš odmítnout, počkej, vem si to. Pojď. Na zdraví. Běž spát, Klárko, běž spát. Já pak přijdu. Běž. Ona jde jako pejsek. To je krása, co? To, že se spolu ožereme, neznamená, že ti budem hovorit tati. A dobře, pojď. Tak ty jsi měl být model, jo? Hej, ale nebudem, neboj. Já se nebojím, čeho bych se měl bát. Tak aby si nemusel vysvětlovat svým známým, že tvoj syn robí takuto ženskou robotu. Lebo fotit pre časopis to nie je úplně chlapčenská robota, víš? Ne, mně to přijde jako výborná práce pro chlapa. Moc se nenadřeš, makar mají ženský. Chlap si zaslouží nic nedělat. Mě se taky furt někdo ptá, jestli mi nevadí, že už nic nebudu dělat. Proč by mi to mělo vadit? A já dělám. Ležím sice, ale dělám charitu. Dávám lidem peníze. Co je víc, než dělat pro lidi? No, nevím. Máš nějaké koničky, alebo? Mám. Uvidíš ráno. Teď se pojď napít. A až půjdeš spát, tak si jdi sprchu. Jo? První dveře vpravo. Na novou rodinu. Pojď.